Jsem tu zas. Jak jsem slíbil hnedka potom, jak jsem dotočil ten příběh, jednu z málo částí a pořád nejde internet. Takže opravdu až zítra, bude na YouTube. Tak teďka budu dát bordel. Mám tady stáhnutou hru Limbo, brácha, tady mám Minecraft, DC Universe Online, nejde internet, takže asi online nebudem. Potom Spartacus Legend. A pak tohle, tady má brácha stáhnutou Invisibles The Lost Kingdom. Radši přečtěte vy. Je to trial verze, takže paralelní. Ale jakože je to plný, má to přes 7 GB, myslím. Bylo to zdarma na PlayStation Store, tak se mu to stáhlo. Tak. No nic, jde si dát bordel. Kdo? Ještě zasnu. Tak. To židle mi fakt staré, jako pořád prče. Nějak mi to nechce držet, takže zkusím proč. Take me a 5 minutes. Minuta taky. Drží to. Zase tam nic nevidím já, když vidíte vy. To je jak na schvál. Tak na televizi nastaven normální režim. Já nic nevidím. Pořádný, mám tu tmavý. Vy to máte akorát. Když tam dám ten režim hraní, já to mám akorát, ale vy to máte až moc světlý. No nic, obětuju se. Kašlu na to ten hraní. Ty vata, že to mi fakt už totálně ale vytáčí. Teďka jak je naklněný obraz, tak tam nevidím totálně nic. Kdyby byl internet, tak budu hrát Battlefield 3, budu natáčet, nebo zahraju GTA multiplayer. Jako ten mulťák je jako, že vždy, no, v tom GTA, bavíme se jako o GTAčku, jo. Battlefield je výborný. Ale tady to je úplný. Tak tohle je moje krásně vytuněné autíčko. Bodykit, spoilík. Krásně zatmavený. To je motorka. Kde je Chop? Chop? Je s tím asi nejlepší. Tady je. Basic. Jak se volá na psa? Jsem to zapomněl. Nepřetíká to. Co jsem udělal? A jo. Jo, přetíká, to je na schvál udělaný. Padáme kamera. Další palba asi už nevydržela.
Počka, to má... To jsem získal až teďka, že to má nějaký ještě patron navíc. Spodní patro. Ty vole. A to jsem to teďka ještě ani nevěděl. A já si celou dobu říkal, jestli spí na tom gauči nebo ne. Tady se převlíká. Tam bohužel nejde. S vámi mluvám, asi vás tohle nudí, ale mě to docela zajímá. A co tady jsou nějaký kufříky, nebo co to mám, jak to mám nazvat. Tam taky nejde. To je hrozně omezený. Co to do řitě je? Tady jsou všelijaké věci, co jsou k němu přirozený a tady to je... Ty krávo, tak tohle je dobrý. Ta bunda se mi tomu líbí. Jdem takhle. Jenom trenclík. Ne, to jsou hovno trence, to jsou plavky. Ale tak. Tu má se reven. Pojedu krásně na motorce, jsem mu krásně provětrá pytlík. A pak jim dal bordel. Omlouvám se, ale ta kamera je nějaká čím navíc divná, nebo ty moje nohy už takhle umírají hodně, nebo já nevím. Jen na letiště. Jdeme se letadílko. Protože jsem se koupit, že jo. Já netuším, jestli tam nějaký mám. Travel. Nějaký armádní, ne? Tank nechci, tak... Takže asi toto, nic než nezbývá. Totok. 2. Jak to, že to nejde? Já nemám plný letiště. Ale to travel. Počkat. Volal se za přerušení a volal mi táta. Který byl v garáži. Musel zařvat a říkal to prdel, co je, proč řve. A on chtěl nám pomoct. Takže dobrý. No a má plný letiště, už mu si koupil další letiště. Jsme udechaný. Nic, pokračujeme. Jako by se fakt nechtěl vymluvit, protože na sobě nic nemám, tak abych umřel. Ale i tak pojedu jako hovado. No tak, když tak... Nějaký typek jí ukradne peníženku, on nařve pomoc a všechno zbyde jenom na mě. Kamera. Padá mi kamera.
Nesmím nějak zakřiknout, jo, ale... Za to dobu co jedem, jsem si ještě nevyboral. New record. LS Los Santos. Ale teďka se e-mailu. Že potřebuje tudla. A jsou tady. Je. Mám fashionový vozítko. Nejrychlejší autíčko na světě. Právě jsem dostal nitro. A pronásledujeme parta buzerantů. Víš, proč to děláš? Do you fucking kidding me? Nevím, jestli si pamatuju ten hack, ale... Můžu to zkusit, ale asi se nepamatuju. Ne, nepamatuju. Jo? Že by? Yes. A jak se dává nesmrtelnost? To žitě. To nevypadá vůbec dobře. To přežil. A jak mám jít dolů? Mám otázku, jak mám jít dolů, abych se nezabil? Není tady něco. Tyvo, i tak je to výška jako kráva. Seru na to. Tak dáme ještě ten Skyfall cheat a musím teďka spadnout na trávník před rampu. Tak. Jo, já to trefil. Představ se. Jsem tu. A přeživší.
Mám dost peněz. Nemám padák, ale... Zruším označení. A já se vezmu tam ten bílý, s tím jsem ještě neletěl. A interiér to má stejný, mi to jinak barva, takže... Počkat chvíli, pokračujem. Jen přišel táta do mého pokoje. Ohledně večeře. Fuck. Zořitě! To asi už nevyberu. Vybral jsem to, dobrý. Budeme podlítávat mosty. Tenhle je v pohodě. Ten bych měl dát. Počítá se jako most? Nepočítá. No spočítají ty malinkatý mostečky, ale to pak podlítávat s těma tohle nebudu. Dobře bych to nevybral. A byla by to prdel. To určitě. Tady tyhle mostečky podlítnu. Ten ne. Jsi to vlastně viděl, jsem se díval na Goga. A byl tam ještě s ním, jak se jmenuje, Smusa, ne, nevím teď. Ale prostě tam podlítávali tady tyhle mosty. A kurva. Tak to bylo teďka tak. No a získávali jako za to něco jak body, jak to mám nazvat. Prostě splněný vedlejší úkoly. No a strašně se tomu smáli a taky samozřejmě, protože to bavilo. Takže věřím, že vás to bavilo taky, ale nebudu to dělat, protože bych to nevybral ani jeden. Ty krávo. Či dal hardcore. A to jsem chtěl ještě vyskočit. Dnes jsem v plánu, že to otočím, ale jako kdyby obráceně se lítá. A tak jsem to trochu nevybral a viděl jsem, že už to nevyberu, tak jsem chtěl vyskočit, protože buď bych narazil do té reklamy, co tam bylo, prostě do tady té sračky, co je tam nahoře, no tam bez sračky bych narazil, nebo bych to trfil tam dolů na zem. Zničil jsem letadlo. Dobře. Tam teďka poběží pes. Se můžete dívat.
Už. Já nechci zabít ale. Aby jsem má trápení. S tímhle, že mám jet? Bude prdel. Tak tomu sprdel nebude. Vyhýbám se kulkám. Zatím marně. Tohle chci. To je nejlepší auto své doby. Fuck police. Jo, netrefil. Ohoho. Pojď, prosím. To si mi dáš srandu. Já jsem si chtěl si jet takový skvělý řeky. Kde jsem to byl? No to už nedá číst. Jo, samozřejmě úplně stejně, takže... Kudy si jo. Prostě půjdu na mapě, kde je voda a budu hledat další člun. Jen to pro zajímavost, se na mě dívá nějaká holka a já jsem právě to zabil psa, tak já jsem neměl na výběr, buď já nebo on. Jako, máte pravdu, neměl jsem střílet, ale je to GTAčko, je to reálný svět, já bych to v reálu sobě neudělal, to, že já mám svýho psa. Ještě bych to nedokázal. Stačí? Počkej! Slepice. Slepice. Já jsem do ní kopl. Nestůj, bacha. Nikam se nepojedu. Mám paralyzér. Proč ho u sebe nemám, když ho zrovna potřebuji? Slípka. To je zábava. Víš, do toho dýmu, bude sranda. A pak budu muset zase dát novou slepičku, že? Ne, já to přežila, ale já umírám. Tebe bych asi už nejedl, protože budeš nakažená. Neřvi. Zajebaná noha, zajebaný teplák mi rozhodl do kamery, když zrovna taková dobrá akce. Prostě nakloněný. Tak. Počkej, něco zkusím. Já ho zabiju a zkusím ho opálit, jestli z ní bude žrádlo. Pejskou buď tichučko, potom budu mít další... Bych musel zabít, budu mít další problémy s volkama. Zhoř, kuře, zhoř. On je to odolný! A pak nemá vyptačí chřipka, když toho se stává. Počkej, ono to včernalo. What the fuck?
Ale ještě to má krev, ještě je to nedopečený, tak to už nechám být. Už nakažený kulkama, střelným prachem, vším. Headshot. Ten už asi nerozdechá. Ne. To je hajzlik malík. Máte ještě někdo nějaký obsah? Ty krávo. Čas hry je 30 minut, což odpovídá videu, když tam mám 29 minut 37 sekund. Zabíjet nebudu. Vůbec co ostatně hledaný. Což absolutně nemám v plánu, ale mám v plánu si zajít to... Tak nemám v plánu si jít auto. Nejde zavolat. Ani koupit.
a pryč. Ohňostroj. Yes, we're open. All yours. Hubert Tuttle, please leave. Open the register now. Oh no, please, I will give you money. Man, you a genetic experiment gone wrong, dog. No, you leave now. Hey, you lame, dog. Right now? Oh shit! I gotta get home and get my glasses. A jeď. A jedem. Myslím, že už nějaký člun to je. Tak jo.
Lepší to jako na skútru, jenže tam nebyla, tam byla laň. Tady další laň. Tam se hýbe. Holy shit. A to skútr je to opravdu boží. To je další. Tady jsou další. Tam byl jelenej. Tam je další. Tady jsou všude zvířata večer. A jdem. Zabil jsem to. Nebo ne? Až teďka, jo. Tyjo. Já jsem tu ale debil. Však mnozí z vás, co se na mě dívají, tak ve středu pochopí, že tohle není reál, ale je to hra. Že jednou za čas takhle vyblbnout se musí. Tady je obchod, ve kterém jsem ještě nebyl, tady. A vypadá to úplně stejné v každém ostatním. Udělej video, dobře. Jo, dej tam tu ruku. Tak ne no, když nechce. Co tam hrabe? A nenápadně, hlavně nenápadně. Kamera nedrží. Kde je východ?
hrubý, tady ty. Tak si stopujeme nějaké autíčko, ne? Je jasně to nejrychlejší na světě. Stůj. Ne, ne, ne. Stůj, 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 stůj. Selko, že se jdeš dolů, kámo. Co to bylo? Tak si projedeme, no. Schovám se před policií. A můžeme vyrazit, protože my právě přijeli a doufám, že se ani rezí neotáčí. Tady jsou zvířata, možná je vidíte. A tam je další policajt a super. Počcích. Ne, mě nedostanete. Neotáčí se senko, kámo. Aha, tam je armáda. Taky jeď. Tady je armáda, tady jsem přestal natáčel to video, jenže já si nepamatuju heslo na nesmrtelnost. A jelikož nejde internet, to ani nezjistím. Tak jsou tu, dámy a pánové, byl mi ctí. Nestihnou náhodou. Ach jo, ta nesmrtelnost by se rozhodila. Ty vole, jak je večer, tak jsou unavený, to je jasný, ale už nedokážu ani mluvit, ani přes den jsem nedokázal mluvit, no něco to se mnou je. A i v předchozích videích jsem se na ně díval, tak tam polovina mých slov nešlo rozumět. Jsme tady na počítaču, na kameře to bylo úplně krásně rozumět, ale na počítaču blbě. Ty vole, chviličku zatáhnu nohy. Ty krávo, on úplně stuhlý. Jsem se díval, jsem ale zapomněl říct, když jsem natáčel ty hry, jsem se díval na Avermediu. A na Alzeu mám myslím, že za 3000, nebo 2900, teďka fakt netuším. A když půjde všechno podle plánu,
tak za 2 nebo 3 měsíce bych ho měl mít doma. A uvidím, doufám, že všechno pojede, protože tam psali recenze, že jim to nejede, že tam nějaký ovladači nefungujou. Takže doufám, že mi to pojede. Vypadá jak Maserati. Tak to se mi ještě nepovedlo. It's just a rock, sweetheart. It's sure. Man, sorry about that. Ty krávo. Jsem se krásně proletěl. Nezajď mě. Takový breakdance a ještě jsem si lehl. Jo, kdybych něco měl pracovat s programama na video, to by to natáčení vypadalo úplně nějak jinak. Já myslím, jako to video by vypadalo nějak jinak. Já to řekl, haleluja. Z toho to jdu vytunit. Už nemám moc času, mám 10 minut, než se vypne nahrávání. Na té kameře takhle to je nastavený hodinu max, ale není to přenastavit, takhle to nastaví od tvůrců a to asi jakože zase vylítnu. Ty vole, to byl dobrý drift. Hey, you don't see me driving here? Takhle se otvírá rychle garáž. Narazit a je to. Tak rychle, to můžu, to mám to za 3 minuty, jo, to bych mohl stihnout. Brzdy, energie. A ten spoiler mi moc nenadchl. Tak, no, minuta a půl zhruba na vytunění. A jde se rychle. Tam nahoru. A jdem. Ten nejrychlejší auto ve hře. Samozřejmě po vytunění.
to jede. To ještě nejde na plné otáčky. Uni! A teďka jsou v hajzlu. Omlouvám se, ale zase přišla taťka, že mám jít už na večeři. Takže ještě takové 2 minuty a konec. Sice jsem řekl 3, ale než to vypnu, tak... Tak jeď. To je borec, udělal na schvál. To je jasný. To by nikdy nesměl být, ale... Proč ne, že jo? Uhni. Otázka života a smrti. Ty krávo. A bungee. Ne. Mrdo tyči. Super. Takže se moje nohy, au. Tak, to byl asi konec tohohle videa. A pokud se vám líbilo, tak like. Pokud se vám chce lajkovat, tak nelajkujte. Já na tohle nehraju, ale dáváte mi tímhle najevo, že se vám to líbí a chcete pokračovat. Když nepíšete komentáře, tak jak to mám asi udělat. Pokud se vám to nelíbí a chcete, abych přestal natáčet, tak to napište. Mně to vůbec vadit nebude. Sice budu natáčet, a nebudu to zveřejňovat. Takhle. Tak nic. Tak čau.